Milý Lukášku, tímto ti přeji vše nejlepší k tvým XT narozeninám, nevím kterým, zapomněla jsem se podívat na rok narození, ale předpokládám, že to bude tak 19, 20. Páni. Se pořád strašně chci podívat na ten obraz tam dole, ale vím, že bych se měla dívat na kamery, aby to nevypadalo, takže mě možná trošičku sjíždějí oči, ale fakt se snažím. Takže proč jsem vlastně tady? Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milý Šáňku, hodně štěstí, zdraví. Dobrý, ne? Tak ahoj, všechno nejlepší. Teď se tam musím podívat, abych to vypla. Měj se hezky. Uži si oslavu narozenin. Ahoj.